Všechno při starým. Hm? Proč já jdu? Co kdybych vzal tohle? Pěkně na linku. Vezmem tohle. Takže já jdu sám, jo? Ne, já jsem nakupoval. Jenom jestli. Je tady Mundo v trávě schovaný, jo. Já budu hrdý. Tam jedu nikdo. Zatím. Počkáme si. Je to morde. Počkáme si. Ale... Nestihne to. Tady bude házet sekáčku, vole píčus. Pestuji tak výskluně, ne? Ty vole, taková kunda. No tak ale sekni ho, ty pičo! Ne, on ho nesekne, vole. To je, vole, vymrdanec, ty vole. A je tady už druhej. No tak ale pryč! To bude fakt jako hodně těžký. Já si taky myslím, no. Debilný sekáč, když jsem sebral už 200 healthů. Pojď, já si tu farmu nechat. Vole, ne. Ty vole, to je vymrdanec, vole. Pojď, do něj, pojď. Zpátky. Okay. Musí vždycky, vždycky klopnout to zpátky. Pěkně, pěkně se udělal teď. To bylo super. No. To mám asi není o čem, no. Tyva, tady ten hodí sekáček a jde do prdele, vole, čurák. No, ale oni nám tady farmí jako za zadarmo, jo. Ale dá, tak... Jsem ho... Do prdele! Víc jsem to klikal, vole, do píči. Tak, ty kundo, vole. Ale do... Tak, vole, ty sráči. Pěkně. No tak! To je mrtka, vole! No tak to pos... Ty vole, to je vymrzenec. Tak ale... Tyhle bohy, ale oni oba měli tak 10. To píči! Já to píchám, vole! To píči, vole, no tak pojď ty zmrde skurvená, vole. Tak pojď ty sráči, vole. Ty zmrde spíču! Jak to, že on se léčí, vole, kunda, do piče! Tohle je prostě to nejhorší. Co jsi šel do věže, nebo co jsi udělal? Ne, šel do dvou najednou, no. No tak ale to je... Ne, sorry. Piči. Trhla mi z linky. Naše odvaha nesmí nikdy opadnout. Ale... Nepřítel byl zabit. Tak já jsem čekal jako, že trošku bude silnější, no, ten útok, vole, hovno. No ne, ale tak víš co, jdeš do dvou, jo. Ježišmarja, já to přehodím. To mi ho vendete. Tak kde seš, ty vole, tady? Bacha, morde, bacha, jo? Mm-hmm. Bude, má přijít tak, přitáhne tě pod věž. Vole. No, ty vole, jsem mu toho moc neubral, vole, a i když. Co dostal? A Mundo mě se tady seká, vole. Vypadá to, že Mundo bude pěkný čurák. Asi bych tě měl jít pomoct. Ty vole, takhle do... Já myslel, že... Sorry, fakt sorry. To. Víš, já pomůžu, když už jsem tady... No právě. No, máme feedy top, no. Právě. Trochu, no. Trochu mají kluci pravdu, no. Co mají pravdu? Stop, feed top. Trochu s ním musím souhlasit.
Sorry. Přináším spravedlnost. Zašla pana. Bacha, zpátky, pojď zpátky, ale já musím mít back. OK. Beru plátu. Takže tak. Třeba peníze nemám, hele, takže já můžu... Klidně to stáhně po dvěš, jo? Jo, jo. Já asi budu čekat, nebo... Jo, mám ho zkusit? No, teď ne. Teď ne. Tady tam jsou dva, tak druhý. To nejdu, vole. Asi úplně... Čekat po dvěž, ty vole... Ne, běž ke věži, běž ke věži. No oni to... tě nemůžou napadnout, běž do ní, oni tě nemůžou napadnout. Zpátky, zpátky, no. Oni jakmile tě napadnou, tak do nich ta věž začíná dávat rozhodnou damage. Mm-hmm. Co z toho... šílenýho doktora, jdem na něj, ale on tam zdrhne. Popově furt rází sekáč, ty hovaro, proč furt do mě? Pojď. No tak. Ty vole, to bych se posral, vole. Bacha na Mordekaj zrde. Du. Dobře, dobře. Morde zdrhnul strachy. Aha, ale dobře, teď jsem to nevychytal. Tam bude někde. Ale Morde dobře. Tak tady. Ale kurva, já nemůžu. Kam ho zdrhnout. Sakra. Jdem do té věže, dobrá. Pojď. Jednou jsme zabili Rachel Beck, tak teď máme chvilku času. Musíme zničit. Mohlo jít. Dá. To nevíde. Musíme takhle. Ach jo, už tady budou každou chvíli počítat. Zdráme. Dobrá. A je tady. Ale vydržíš to tady? Jo, zkusím to. Já jdu zase back. Asi musím teď průběžně nakupovat. Zkusím nalákat, ale když ty vole. Bojovat proti zlobivosti. No, ten bude takový, si myslím, opatrnější teď konc. Ty vete kunda, vole. Dobrý, ultimátku mám. Tak ale chci! Hej, to si děláš, prdel, vole! Drní, nebo dej Dčko, Fko. Teď jsem mu dal úplně... To jdi do prdele, vole. Ježišmarja. Pěkně. Ty vole, ale tak jste dementní. Nepřítel byl zabit. Pěkně. Jdem. To budeme mít mimo ně, ty vole, už je do mě to si... Píči, ty vole! Ale... Pacha, přitáhne se tě. Jo. Kurva, jsem kokot, vole. Dal mu to brzo. Spojenec byl zabit. Musíme? No, tam, ty vole. Tady je. Ne, nechoď tam, bacha. Jo, viděl jsem.
No, dobře. Tak dáme tohle. Ne! Jdem na věž. A už tady bude morde někde. To jsme mohli stihnout, ne? No i když. No tak, ale... Prý. Ještě, ještě. Zradni, zradni, zradni. Dobrý. Má ultinu, jo? Takže zase může být v tom kruhu, tak prostě musíš zdrhnout. Okej. Okay. On půjde nejdřív do mě, protože ví, že já mám životu. No tak, ale... Ty vo. Ty vole, ne. Do píči! Já neměl nic, ty vole. To nám nevyšlo. No tak aspoň si nakoupím, no. Ty vole. 15. Beru tohle. Poprava. Tohle bych mohl taky vzít. No, počkat. Mám ještě tohle. Ten zdravý. Kurva. A to vezmu takhle třeba. No, mi zdrhnul, ty vole. Ale už jdu na pomoc, ale nevím, asi to nestihnu. Už tam se... Vedle. Furt mi zdrhá, no. Jo, je takovej, ty vole. To tady je Morden. Bacha, on se nás přitáhne, přitáhne. Já potřebuji trošku dohýlovat. To chceš, jo, nemám. Nebo budu mít, ale já teď... Něco zničí ty mimoni, ty mimoni to daj. Ty vole! Já jsem... Jo, ona nepadla ta věž. To píči, ty vole, co se teďko stalo? Jsem posral. Já jsem šel do té věže, dal jsem jí bombu a zbylo jí 5. Já jsem spočítal, že padne. Já jsem teďka taky úplně domrdal. Ale do píči. Ty vole. Ale vypadá úplně dobře. Nebo na úplně dobrý začátek. Aspoň pro mě ne. Ty ve 9, do píči. Je na mě. Já jsem tady pod věží. Pět. Tak mě si to dohnal. Aspoň něco se mi podařilo tuhle hru. Okej. Okay. Okay, počkej, mimo něj. Okej. Okay. Dobrý. Portím. To jsi tam, nebo spíš. Ok, zkusíme to. Mohlo jít, tam byl úplně zabraný do hry. Ona by tam strašně srala. Je? On pro mě ne, zraní. Kurva, zraní, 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 zraní. Myslím, že ty vole. Sykáčka.
Aha. Pojď zpátky, Jiří. Ale jestli máš, máš prachy, tak jdi back. Mám asi 13 stovek. No tak pak dělej. Nám věž, pač je tady Herald. Nevím, jestli to bylo správný, no to je jedno. Mám tam běžet? Já už jsem zpátky. Ale zatím asi dobrý, ale... Tady ve dvou nahoře, proč tady mám nějakou tlamu? Tyhle, proč jsem... Proč nemám to prdele, proč nemám ten troj? Tohle jsem chtěl. Tohle tady jak, beru. Kalib pod věží. Tohle beru. Ale do pytle, vole, já jsem kokot. Tak Miss Fortune, tak ho dodělej, ty vole. Nevadí. Spěnec byl zabit. Ty vole. Co to je? Spojenec byl zabit. Poram se mi se přisere. Ne. Popol. Poram. A pak stojí a počká. Za. Bětou. Já si to mají nějaký posraný, ty vole. Tam chcípne, ty vole. Dej tak. Já budu muset počkat na ty vole. No stáni se dřevy. Mám tady luxku nahoře, nebo co to je? Ty, oni tam jsou dvě ty vole. Aha, tak to jsme prdeli. Ty, on teprve 8 do píči. No, nevadí. Jsme v prdeli dost, protože tady na medu... Teď se to začalo gangovat tady na medu jako. Jdem. Přijdem o týr, věž, druhou na medu. Já to neutočím. Vole. Chceš pomoct tam bohy, nebo? Nebo spíš, no. Běž dolů, běž bojmu. Okej. Okay. Jsi... Ale už potřeba spíš jako, aby jsme... Nebo klidně puštěte ten top. Okej. Okay. Jestli to propušujete, tak já ten střed udržím, ale... Přicházím já. A už jsem tady jako zkusíme. V defu, no. Vzali draka teď. Dobrý. Tak můžeme to zkusit, no, tuhle tu první, když Pacha tady Mundo, je ten... zpátky pojď. Pojď zpátky ještě, musíme prostě víc, oni nás musí jakoby vytáhnout, aby jsme nebyli u té věže. Tam ještě dva, ještě Pacha, dva tam už, no. Píči. Ty vole, ale... Pěkně. Já tohle už nedám. Podařilo se ti zabít nepřítele. Tyhle toho nedám, ty vole, ani hovno, vole. Fakt je to vymrdanec, ty vole. To ani bych měl ultimátku, ty vole, toho nedám. Váš tým zničil věž. Bylo asi zbytečný. Pojďme, aspoň zatím. Se tam dva vytáhli, tak my propušujeme teď mít aspoň. Kupředu. Pomaličku, mám trinitu. Pomaličku bych to zkoušel. Akorát nevím, jak to bude tady s tím. Ty vole, a. A že by se mi do něj chtělo, ty vole. Spravedlnost zákonem nebo mečem. Do prdela, zoutil do té. 3 na medu, pušujou. Kdo by stáhně to dolů? OK. Přímo na ten mate, jo? Za morde? Ne. To by... Běž za bojem. Teď zdrháme s miskou. Oni se stáhli asi, ne? Vypadá to. No, jsou někde na midu. Miss Fortune tady hraje nějakýho junglera, teď jsou na midu prostředka prostě. Pro barona. Tři jsou tady. Ne, nejdu barona. Teď tady byl morde u něj. Jdem to zkusit, nebo tady jenom udržet, jo, bohy teďko. Tady jsou, kolem barona jsou dva. Jsou tady, jsou tady, jsou tady, tady čtyři asi, ty vole. Dva, jsou,
Dobře. A Baro. Pojďte k tomu Baronovi. Ty tam seš. Jo, tady. Jo, nice. OK. Eso, tak pojďme pushovat. Jo, středem nebo? Běžte, jste já středem a já běžím nahoru. No. Co to tak já tomu blíž nahoru, no. Právě. Počka, teď se nebudu muset čekat bohy na ty. A co? Na ty mimo ně malý. Ej, ty vole, se tady serou s jedním kouzelníčkem, ty vole. Nejde, že se kámo, ty. Okej. Okay. Tady bude. Tí rozsekat. Jo, teď já se snažím, ale ona někde... To je za krávu. Ten debilka, no, ona tam skočí pod věž. Dvou čempů, jo. Prdele. Bacha, morde na medu. Jo. Ty vole, tam jsou dva nebo čtyři, ty... Do píči, sorry, ty vole. Tyhle, to bylo rychlejší, než jsem předpokládal. Tak, tohle. Tak, když mám tohle to do píči, a to do prdele tohle. Dobře, to kušuješ. Tohle tam zůstávám konečně i ten nějaký. Taky vole, mrdám na to. Tak. Dobrý. 160, ty vole. Tak kudy? To bude se defend. Středem. Dobře, pošuješ ten top. Defend. Obrana, ne? Ne, v pohodě, oni na bedu, oni pušujou mid, ale jenom mimo ní. V klidu. Takže já mám mít co? Střed, jo? Ty jdi na top pomoc Vanimu teď asi. OK, tak jdu. Nějakej Ziomus. Počkat, já to zkusím. Ale to jsou ty Poláci, vole. A nebo jestli chcete jít Barona, kde je to Barona? Jdem to zkusit, nebo? Tam jako přijdu pomoc, ale... Ty vole, už jsem dával Dčko do prčic. To je Luxka. Protože tady byly tři na mě. Já zkusím. Jsem dal i draka, takže jeden byl dole. Máme Trinitu, máme Titána a stavíme Tanec smrti. Dobrý, konečně, ty vole. Pěkně. Pěkně, že Hlavně, jo, ale běž do něj, běžte spolu. Jakmile vyběhne nahoru ten Ezma, tak běžte tam spolu. Dobrý, tak jdeme na tady tu. Kurva. No tak, ale ty vole, jak to, že měl takhle tu píči, vole? Dobře, ty vole. Jsem to asi domrdal. Já jsem to domrdal, no, správně. Kurva, tady můžu zkusit. Do píči! No tak, ale vypadni! Tohle nedám! No ta kunda, vole, jdi do píči, ty kundo! Ne! Já neměl, jo měl, do píči. Nejlepší, vole, jak čtyři běžely za dřevem, vole. Aby Vajnej mohl dodělat midový inhibitor. Bacha, pouti dozad. Ty vole, tak to chybil málo. Bylo, no. Tady. Je ty vole ten Mundo. Tohle to. Jdem toho Heralda. Živý. No proč ne? Proč ne? Tak co teď? My jdem? Nebo pushovat? Ne, tak ne, ne. OK, tak já zase. Na mid, jo. Bych potřeba helping tady trošku, jo. Jdem do toho Mordeho. Jo, to je Zix tady. OK, jdu vám pomoct, kluci.
jsi jim zrovna uskočil, ty vole. Ty vole. Do prdele. Ty vole, tohle to není možný. Brzo, no, brzo. No. Ty vole, to prostě nejde, vole. Toč se, dřevi, toč se. Já se snažím! Kodečko. Pičo! Jak to jsme zesrali, no. Kde je ta miska, ty vole? Ví to odrazí aspoň. A já jsem to zesral. Ta miska tam šla hlavně pozdě, že jo? Tak co teď, pořád středem? Nebo zkusíme něco horem? Záleží, co taky udělají oni, no. Okay, tak to vyzkusím, co když zkusím vršek. Teď by to chtěl jako nějaký buff, no, u nás. Tak buď jako draka, nebo toho barona, no. Tak jdem na barona, zkusit. Barona má... Ten souši živý. Tak... To barona, no. Tak jdem na to. Pak. Ty, než... Ty, tohle asi nedám. Do píči, vole. Hráč, ne. To ještě. O, kurva, vole. Asi bychom si měli, ty vole, trošku tady do píči. No tak. To proč mám... Kde jsou? Tady je čuráček, vole. To tady vymýšlí, vole, za tu... Zajímavý kolu. Dobrý, jste zpátky, to je dobře. Super. Vypadá to, že jsme... Pojď. Co na tohohle toho nahoru, na top, tady toho pošuka, co nám ničí věžičku. To by mohlo vyjít. Mohlo. Chce to zkusit, ty vole, já to dělám trošku jinak. Nabiduje jich spousta. Jo. Tak jdem, no. OK, tak to jdem zkusit, no. No tak. Vole. Trošku stáhnou, jdou zase všichni do mě. Kde jsem vůbec? Já tady jsem. No, tady jenom do té věže. Tyve, to nevím, ty vole, si není špatný nápad. Díky. A kurva, no píči, ty vole. Jak může mít mířenou střelu kunda, ty vole. Nice. OK, no, tak já si počkám. Já už se tam asi nedostanu. No dobrý. Nice. Paráda, ty vole. Pěkný, moc pěkný. Wait. Na co měl wait? Jakože...